GG a Pefu a Luky jsou znova na scéně. První video jsme natočili 25. ledna 2016. Za tu dobu jste mohli vidět naši expedici do Vietnamu, výlet po Evropě, anebo pokus o denní vlogy, které nám úplně nevyšly, protože musíme chodit do práce. Náš kanál odebírá celých 141 odběratelů. Celkem jste u našich videí strávili přes 43 000 minut. Což se dá přepočíst na 728 hodin, anebo celých 30 dní koukání na Pefu a Lukisona. Všechna naše videa mají 18 000 zhlédnutí. Za tu dobu jsme vydělali celých 5 dolarů. Tady se dá poznat, že to neděláme pro peníze, ale děláme to srdíčkem. Video, který vás nejvíc bavilo, je z pláže do vietkongských tunelů. No a během roku jsme domluvili spolupráci s TV Kino Svět, takže naše videa se dostaly i do televize. K videím píšeme taky články a ty můžete najít na cestujsvietem.cz. A taky jsme dotáhli takovou naši vychytávečku, ale o tý vám řekneme až později. Protože teď? Jedeme na Bali. Puh. Klasika všech cestovatelů, když jste v Praze na letišti, nezapomeňte si dát to nejdražší pivo. Je to mega! V pořádku jsme dorazili do Dubaje, let byl úplně v pohodě, jídlo dobrý, pití dobrý, žádný miminko nebrečelo. Teď jsme si našli tady místečko na letišti a čekáme na další letadlo do Denpasaru, který nám letí nad ránem. Čau. Tak máme za sebou noc v Dubaji na letišti. Nic moc se tam nespalo, byla tam pěkná zima, ale teď už jsme v letadle a letíme směr Denpasar, Bali. Ale na to Bali je to štrka jak blázen. Ale právě jsme přistáli v Denpasaru, dali jsme si necelých 6 hodin do Dubaje, pak 8 hodin čekačka a 9 hodin na Bali. A teď si jdeme vyřešit nějaký peníze, SIM kartu, odvoz. A já tam jdu pryč, tam. Pojď Peťa taky to, pojďme to říct. Takže naše bágly máme. Všechno dobře dopadlo, ještě čekáme na zbytek báglů naší posádky dnešní. Naší dnešní posádky. Čekáme na jeden kufr, střih, změna, všechny kufry máme a čekáme ještě na surf. Tak uvidíme, v jakém stavu přijede. Dáme si pivo, dej to na mrazák. Všechno dobře dopadlo, dorazili jsme do našeho ubytka. Je to úlet, je to moc pěkný, ale víc vám ukážeme v příštím vlogu. Čau!